Ano, monarchu. Udělám cokoliv, abych se pomstil si novým přátelům, kteří mě k tomu dohnali. Donesu ti Mirákula, Berušky a Černého kocoura. Dáš mi moc nového Mirákula, abys mi pomohl v mojí misi? O, děkuji, monarcho. Získal jsem schopnost teleportace. Nyní je tedy budu moci uvěznit. Máme to, Majolko. Běž se schovat, Adriene. Ale já jsem vlastně nic neviděl. Neboj se, máme video. Zanalyzujeme ho, až Beruška a kocour tátu zachrání. Můj otec doopravdy zuří. Plegun trápky! Teď z vás udělám hodné a tiché děti. Připravte se na přidání do mé sbírky. Honem, rozdělte se. Doufám, že to celé nebylo k ničemu. Tyky, tyčky. Jo! Pozor, mám moc cestovat, bude vás chtít uvěznit! Díky! Tady je kečup k vašim službám, kocoure a Beruško! Bajáš! Monarcha mu dal nejspíš moc koňského Mirákula. A jestli má sběratel na tabletu nové aplikace, tak to nebude snadné. Získal jsem schopnost teleportace. Pozor! A teď vylepšíte mou rozsáhlou sbírku svými Mirákuly! Kolikrát jste už použili moc iluze, abyste mě oklamali, Beruško a Černý kocoure? Ale dnes je řada na mě! Polen, Mulo, Kalky, vaše moc je nyní má. Moc sublimace, to mi umožní získat moc, jakou budu chtít. Horiko, tvá moc je nyní má. Já vím, v co doufáte, Kvamiové. Doufáte, že ztratím kontrolu nad svou mocí, ale nestal jsem se monarchou jen tak. Nyní můžu totiž mít až 5 mocí Mirákulí najednou. Už nikdy svou milovanou strážkyni nespatříte. Bajáš! Je! Zástupcem! Možná dokážete uhnout jedné, dvěma ranám, ale 8? To bych neřekl. Obzvláště, když je nebudete čekat. Sublimace! Moc neviditelnosti! Nikdy ho nechytíme! Štěstíčko! Strouhaný sýr? Plek by byl šťastný. Bajáš! Čeho se bojíte? Není tu nic vidět. Mám to. Obídek! Spojte se! Beruško, nemůžeš mě zachránit. Chtěl jsem se změnit kvůli lásce k mému synovi, ale neustále ho jenom zklamávám. Ještě není pozdě. Každý se může změnit. Zbavte se své zlosti. Odmítněte Akumu. Vím, že syn vás má rád a odpustí vám. Děkuji, Beruško. Osvobodila jsi mě od zla.